Zdravím všechny moje fanoušky, jsem hrozně rád, že koukáte na projekt Revolution of Magic. Máme tady další díl a tenhle díl je něčím specifický, protože přijal pozvání Michal David. Ano, slyšíte správně, Michal David. A navíc mám dneska narozeniny, takže to od něj beru jako takový malý dáreček. Teď se chystáme k němu, je tady v autě celý tým, je tady Nikolaj, který mi pomohl hrozně moc s tím hostem dalším. Je tady Kuba, kameraman, a samozřejmě Honza, který se natočí sám teď. Tak. To jsou kluci z Full Artu, hrozně děkuju za tu spolupráci, kterou spolu máme. Ale ještě než vyrazíme k Michalu Davidovi, tak... Opatrně. Ještě než vyrazíme k Michalu Davidovi, tak potřebuji koupit jednu tajnou věc. A to vám zatím neřeknu, ale uvidíte to potom na videu. Takže teď ještě jdeme koupit jednu tajnou věc. Tak všechno máme, co potřebujeme, tak teď už chodíme za Michalem Davidem. Ahoj Michale. Ahoj, čau, čau. Já tě hrozně vítám, jsem rád, že jsi přijal pozvání. Tak krásný, že mě vítá u mě doma, viď? Jo, ty vlastně nevíš, že to kouzlo, co udělám za chvíli, bude to, že ty se ocitneš v tom mým bytě, jedna káká. A já jsem vlastně ocitnu tady. To je zajímavý. Já mám takovou otázku, mě to zajímá u všech těch hostů, u tebe konkrétně asi úplně nejvíc. Co byl ten hlavní impuls toho, že jsi si řekl, do tohohle projektu chci jít, chci to zažít, nebo co to bylo? Tak viděl jsem nějaký tvý videa, který už si absolvoval třeba s Benem Kristovem a tak. A docela mě to zaujalo, protože já jsem takový jako, že se rád, jaksi jsem zvědavý hodně a rád se vždycky jako něco naučím, anebo rád poznávám nové věci. A hlavně takový ty nevysvětlitelná. A to mě moc zajímá, protože ty paranormální jevy mě hrozně baví. Mm-hmm. A ty do nich tak jako tak trochu patříš, to, co jsem viděl, co předvádíš, no, tak to je ten důvod. Toho si vážím. Tak já jako kouzelník jsem solidní materialista hodně, protože jsem v 8 letech přišel o iluze, tím, že jsem se začal kouzla učit, tak paradoxně jsem přišel o ty iluze. Ale tohle teda, to je poprvé, kdo mi něco takový někdo říká, že ty paranormální jevy ho baví a tím pádem ho baví mě a to je hrozně příjemně to slyšet. Já, prosím tě, jsem si pro tebe dneska připravil dvě kouzla, jenom dvě kouzla. Ale myslím si, že tyhle ty dvě kouzla jsou hodný toho názvu Revolution of Magic, to se jmenuje ten můj projekt. Ano. A doufám, že se ti to bude líbit. Ale ještě než začneme kouzlit, tak tady mám jednu věc. A to je, prosím tě, hrnček s kafem. Hrnček a káva, to je klasická věc třeba po ránu. U mě tato velikost je úplně optimální, protože jinak bych nemohl fungovat celý den. Ale občas se stane, že se z toho hrnčku napiju a že zjistím, že to kafe není úplně takový, jaký by mělo být. Ono je to závislý vždycky na tom, z jakého zrna se to kafe mele. Pokud je to zrno nějaký nekvalitní, tak je to káva nekvalitní. Ano. Problém je v tom, že když je namletá, tak už se to blbě zjišťuje. Ale jedna varianta tady pořád je, já bych se ti teď pokusil ukázat, vidíme se dobře. Kšiltovka prázdná na kameru, aby to bylo vidět. Prázdná kšiltovka, kafe. Jo. Dobře, se dívej, zkusíme udělat něco, co není úplně běžný, ale mělo by to jít udělat. No. A vyděláš tím toho normálního kafe zrnkový, můžeš se na to už. To mi vysvětlíte na to. No, ale tak tady je krásně vidět, že to není úplně kvalitní káva, z který to bylo namletý. Když se podíváš na ty zrnka, tak nejsou nic moc. A kdyby to bylo kvalitní, tak jak to bude? Tak budou větší a krásný, nebo větší a budou nádherný. Samozřejmě ty nejkvalitnější projdou vždycky trávicím traktem. Tady vidíme, co nám doopravdy prodávají. Ano. Takže vlastně zase nějaký pořad o jídle? Ne. Tak jenom to bylo jako na začátek, takový na odlehčení. Co na to říkáš? No. Nic na tom zatím neříkám, jenom koukám. Můžeš to namlít a pak si to znovu si ho dát. Já pak zase přijdu lusknout. Jo, OK, a zase to změní. Perpetuum mobile, to byl vlastně pořád okolo. Ty jsi, jestli se nepletu, skladatel, děláš muzikály, viděl jsem tě dokonce i někde s nějakou knížkou, takže jsi vlastně trošku i spisovatel, se dá říct. A to mě napadlo, když jsem tak seděl doma, že by bylo docela dobrý udělat kouzlo s CDčkem, dobrý, bylo by to hodně jako k tématu. Říkám, což udělat kouzlo s knížkou. Ty jsi teda napsal už v roce 2008. Ano.
Moc dobře to vím, protože jsem jí scháněl a už moc není k sehnání. Mm-hmm. Takže to znamená moc dobře, že jsi to napsal, že se vyprodala během chvilinky a našel jsem posledních pár kusů. A jednu se mi podařilo sehnat. Mám ji tady. Asi ti nemusím moc ukazovat pro všechny, aby to viděli. Michal David, Život nonstop, se jmenuje ta knížka. Ty moc dobře znáš. Je to tak? Ano. Já ti chci ukázat něco, co není úplně běžný, ale mělo by to jít udělat. Koukej se dobře. To seš ty a jak tak koukám na tvoje oči, jsou moc pěkný. Já bych příště zvolil tuhle variantu, jo? Dobře, no. Tak zjistíš jednu úžasnou věc a to je to nekecám, že je to fakt vytištěné, můžeš si to zkontrolovat. To je moc dobrý. A to... Takže příště víc. To mám takovou raritku, protože... Máš raritku, ale takovou, takovou nemám ani jednu, že jo? Nemáš. Pokud teda si nezažil kouzelníka, který by ti ty brýle tak normálně zvednul, tak asi je to opravdu rarita jediná na světě. Mm-hmm. No, moc dobrý trik. Nevím, jak to děláš, ale děláš to moc dobře. To teda tak takhle to nejprostě. No super. Teď nevím, jak jsi to udělal, protože ta knížka opravdu je to tak tištěná. Tam dá čepici a místo té kafe je co tam jenom zrnka, ale tak tam nic jiného není. Jako. Já se snažím jako tam najít takovou vodu. Ne, nic. A to vysvětlím. Jak to dělá čeče? Proto tak šikovnej. Ze srdce psát nebudu. Ne, ty švalinkám ze srdce. Naučím se o to nejlepší. Ne? Super. A teď ti ukážu kouzlo, já si k tomu napíšu datum, jo? Koliká to je dneska? 24.9., protože mám narozeniny dneska. Ty máš dneska narozeniny? Mm, takže jsi mi dal vlastně, to jsem tam chtěl říct, že mi dal takový dárek krásný, tyjo. Vlastně teď to říkám, ty to točíš, to je pecka, to bude zase improvizace. 24.9.2014. A pozor, a to bude svítit to určitě na UV světle, že jo? Je mi to jasný, jo. Tak to mám schovaný, víš? Všechno nejlepší. Děkuju. No dárek si mi dal, takže. Radek Bakalář, musím říct, že mě zaujal hodně a nevím, jak to dělá. Dělá to strašně dobře a hrozně mě to baví. Škoda, že pro mě měl tak připravit jenom ty dvě kouzla. Pač, abych tady vydržel klidně 2 hodiny, protože je to hodně zábavný. Tak já mu budu přát, ať se mu daří, protože to, co předvádí, je určitě v show businessu zajímavý a určitě tím bude lidi bavit. Radku, ať se ti daří. Čau, Michal David.